Dnešní beseda, se nebojím říct, že bude o takové vyšší kultuře, o té, která opravdu povznáší duši. Zajeli jsme za hudebním pedagogem, režisérem a kytarovým virtuózem Zdeňkem Dvořákem do jeho studia v Suchdole. Samozřejmě učím na konzervatoři a dnes na klasickou kytaru se hlásí velmi málo studentů. Těch velmi dobrých velmi málo. Já jsem zjišťoval a letošní přijímací zkoušky se hlásí asi 6 studentů na všechny konzervatoře v Čechách. Takže vlastně jsem taky odešel kvůli tomu, že najdu tam v tom kraji talenty. Taky na základě toho jsme pořádali jako základní umělecká škola Kralupy, jsme pořádali krajské kolo soutěže Zušek, kde tedy jsme měli velmi dobrý žáky. Takže mám přehled. Když mám z celého kraje potom přijdou studenti, tak já si můžu vlastně vybírat. Začal vyučovat už při studiu na konzervatoři? Ano, od 3. ročníku na konzervatoři byla to taková pro mě pedagogický začátek. No, je to taky tím, že tady bydlím blízko a ty Kralupy nabízely tu možnost, tak jsem tam začal učit. Kolik let vlastně jste tam učil a pak jste měl určitou přestávku a zase jste se do města nad Vltavou vrátil? Mám dojem, že to bylo 5 let. 5 let jsem učil v Kralupech. Potom jsem odešel do Prahy, protože se otvírala v 68. se otvírala fakulta pana Kolafy, dramatické oddělení, divadelní fakulta, tak jsem tam začal učit kytaru. Tak to, jelikož to bylo velmi náročné, tak jsem musel z Kralup odejít. No potom dál jsem vyučoval na hudebce Praha 4 Lounský, kde jsem teda byl strašně moc let. A teď poslední 2 roky jsem v Kralupech, zase jsem se vrátil. Ten můj vztah, no tak je to Dvořáku v kraji, já jsem Dvořák. Jo, tak samozřejmě taky je to tím, že mám vztah ke Kralupům tímto způsobem. No tak účel návrat to mám, že mám vztah k těm Kralupům. Pořád je to takový kruh. Někde jsem začal před vlastně mnoha lety, když jsem byl ještě mladý kluk a teď ke stáru se vlastně vracím tam, kde jsem začal, tak to je možná taky ten možná trošku duchovní význam. No a taky mám Kralupy rád. Jak to vypadá v Kralupech? Máte teďka, vyučujete někoho, o kom můžete říct, že je ten talent nebo aspirant na to, aby se té hře na kytaru věnoval? Ano. Dojíždí za mnou dívenka z Mělníka, která má hodinu v pátek a ta udělala úspěšně přijímací zkoušky na konzervatoř. Tak máme vlastně první úspěch. Jinak mám připraveny asi 3. 3 žáky, 3 studenty do budoucích let. Jak je složité zachytit okamžik hraní na kytaru ve studiu? No, je to velmi zajímavá otázka, ale řeknu vám, že se mi to nikdy nepovedlo, protože to živý hraní, to je duchovní rozměr. To je komunikace s časem, komunikace s rytmem, komunikace vlastně, nechtěl bych to nazvat příliš složitě, ale s vyšším světem. Přesně ve chvíli, kdy to natočíte, tak ta komunikace odpadá, to je prostě konzerva. Jo, a já jsem vždycky to hledal, než jsem na tohle přišel, tak jsem to hledal ve zvuku. Vždycky jsem říkal, ten zvuk tady poslouchám, tam v režii poslouchám, to je něco úplně jiného. To je mikrofonem, to je aparaturou, jo, to je způsobem snímání. Než jsem přišel vlastně na to, že to není možný. Není možný zachytit absolutně autenticky ten okamžik, protože to je úplně v jiném časoprostoru. Jo, takže samozřejmě to studio a ta režie a zvuková režie a hudební režie má potom za úkol nějakým způsobem to doplnit tím zvukem, tím rejstříkem, tak aby to vlastně ten nový rozměr nějak působil. Přesto i vaše studio, vaše práce má sklidila mnoho uznání i v zahraničí, takže ve své podstatě nějaký ten recept, jak se k té dokonalosti přiblížit, asi máte. No, řeknu vám, že v první řadě člověk nesmí uvažovat ekonomicky. Jo, to znamená, nesmí uvažovat, to je ten morální aspekt, že by se neměl uvažovat, co mě to vynese, jak bude slavný studio. Já jsem začal od levných přístrojů, měl jsem tu touhu natáčet českou klasickou kytaru celou a to se mi zdařilo. Myslím si, že jsem natočil pěkné věci, ale taky díky tomu, že ten natáčecí čas si můžu dovolit daleko delší než v těch velkých studiích, jako je třeba Sono, protože mám na to spíš k tomu jdu pocitově.
je, než abych to vypočítával. Inspirují vás vaši žáci případně čím? No, inspirují mě tím rozměrem, že? Protože v každém je nějaký talent, ale úplně jiný. Dnešní děti jsou úplně jiný, než třeba byli v době, když jsem učil v Kralupech. Jsou úplně jiný. Jsou hodně unavený, hodně přetažený, ale hlavně jsou zaměřený na exaktní vědomosti, které vlastně s tou hudbou nekorespondují. Protože v té hudbě se jedná o to nejdřív pochopit tu muzikalitu a potom vlastně rozumem to nějakým způsobem doplnit. Jo, takže mě inspiruju v tom svým rozměru. Každý je originál a u každého musím ten talent hledat úplně jiný. Když jsme u toho talentu, co to ten talent je, jak vy sám ho definujete, nebo když se s někým bavíte, jak se vyjadřujete k otázce takové běžné, co to je talent? No, já jsem mnohokrát narazil s tím svým názorem, protože dneska se běžně talent měří tím, přijde žák k přijímacím zkouškám na zušku, řekne se tak ruce, dejme tomu Ačko, boduje se ABC, rytmus, třeba Bčko, sluch, Cčko. Ale to vůbec o talentu nic nevypovídá. To je fyziologická záležitost. Absolutní sluch, který je tak ceněný, je fyziologická záležitost. To znamená smyslových orgánů. Ale ta hudebnost, to je, já bych to definoval tak, pokud někdo má a vidí před sebou horu, kterou může uctívat. To znamená, vidí před sebou někoho, kdo něco umí a umí to ocenit, umí k tomu přistoupit s tou devocí, s tím uznáním, tak to je talent. Někdo nemá ten pocit, jo, že před ním je hora. Myslí si, tady jsou, já jsem kamínek a maximálně jsou někde větší kameny, ale to tak není. Jsou opravdu hory. Třeba kytarista, náš otec kytary André Segovia, prosím vás, dodnes nechápu, jak může někdo takhle hrát. Dodnes předtím se modlím před tím člověkem, protože to je poezie neskutečná. Jaký je váš vztah třeba k big beatu a k rockové hudbě? A jste vůbec schopný nebo ochotný tuto hudbu poslouchat? No, na konzervatoři jsem vedoucí strunných nástrojů a mám na oddělení velmi zajímavé osobnosti, jako je Vašek Veselý nebo Miloš Knop nebo Adam Tvrdý, známý jazzman, tak samozřejmě já musím nějakým způsobem s nima komunikovat, musím to neustále se vyvíjí ten názor. Ale řeknu vám jednu věc, že nelze rozumět všemu. Jo, stojím v určité pokoře před tím, co ty lidi umějí, ale jako klasika je úplně jiný prostor a vlastně rocková hudba nebo jazz je úplně jiný prostor. Tam se vyjadřují úplně jiný myšlenky. Ale úctu k tomu samozřejmě musím mít. To bych si protiřečil s tím, co jsem před chvíličkou řekl. Když byste měl vybrat 4 nahrávky nějaké, které stavíte třeba nejvýš, dneska je to takový populární, dělá takový lapidární žebříčky, nemusíte říkat 1, 2, 3, 4, ale třeba 4, 5 nahrávek, které jsou třeba takový top vašeho života, nebo opravdu je považujete za hodně kvalitní. No to je, už jsem o něm mluvil, o ty osobnosti z Pardubické konzervatoře, je to Petr Seidl. Tam jsme natočili CDčka 3, myslím, že se nám povedli. A poslední CDčko je Ozrenmutak, to je chorvatský kytarista, profesor Plzeňské konzervatoře, tak to si myslím, že je docela zajímavá nahrávka, zajímavý typ hráče. Vy jste většinu těch virtuózů, kteří tady u nás v Čechách hráli, nahrával. Ano, nahrával v Mikulově na festivalu, kde natáčím každý festival, já nevím, to je v podstatě desítky let. Takže sem tam přijíždějí různí umělci, kteří mají večer koncert a potom přes den mají mistrovský kurzy, kde učej. Jo, takže samozřejmě je to vynikající festival. Další festival, který netrvá tak dlouho, ale je taky velmi významný, je brněnský festival. Ten bývá na konci prázdnin, Mikulov na začátku prázdnin. A Křivoklát, jak víte, tak bývá vždycky v tom květnu. To jsou 3 významné festivaly kytarové v Čechách. Jaké jsou u nás možnosti vlastně získat kvalitní kytaru a vyrábí se ty kytary v České republice? No, vyrábí se je řada vynikajících kytarářů. Asi nejslavnější je Matoušek. Jo, to je kytara, která je řádově za 150 tisíc. Jsou velmi drahý nástroje. Ale já hraju na Richarda Hruše. To je tento nástroj. To je nástroj, na kterým jsme spolupracovali leta, než jsme všechno vychytali, jak má být veliký hmatník, jaká má být menzura, jak vysoko
struny, ale hlavně, což je zajímavý, tady ta rezonanční deska, to není ani milimetr silný. To je double top, tomu se říká double top. To zní velmi silně a je to smrková destička, strašně slabá a pod tím je kevlarová deska. To se dneska ve světě hodně dělá, má to ještě otvor jeden tadyhle. Takže já hraju na Richarda Hruše. Jinak existuje pan Rohoška, pan Schneider, pan Miller, jo, ale jako já hraju na Richarda Hruše. A když jenom si řekneme, tyhle ty kytary, bych si dovolil tvrdit, že určitě i obstojí ve světové produkci. To v každém případě. To v každém případě. Myslím, že už hodně světových hráčů třeba hraje na Matouška. Jo, už jsme jako dostihli tu Evropu v každém případě. Je to taky to trošku dostupnější. To jsou nástroje, které stojí prostě 500 000. Nebo ty starý nástroje, španělský, jo, to jde do milionu. To je jako Stradivárky. Jo, je to teda zajímavý, protože jednou mi jeden tatínek řekl, jak víte se pozná, že ty Stradivárky opravdu tak hrajou, jak je to možný, kde to je? No, to je taky těžký, to musí taky to ucho být přizpůsobený tomu, aby člověk rozpoznal tu hodnotu, že? Jo, protože ty Stradivárky jsou úžasně oduševnělý. To může být třeba nástroj, který na pohled je vyrobený fušersky a přitom může úžasně znít. Jo, takže to jsou všecko niance, které my prožíváme kytaristi a neustále měníme a pozorujeme. No, ale jako třeba to CDčko, co jsem vám teď pouštěl, tak to je točený na Matouška. Můžu se ještě zeptat, kolik kytar už vám prošlo rukama? Kolik druhů, typů? No, desítky. Desítky, hrál jsem na různý, třeba ve Švýcarsku jsem hrál taky na Matouška. Jo, je dobrý do sálu, je hodně slyšet. Ta se vlastně klasická kytara se neozvučuje, to se přijde a hraje se rovnou na sál, tak to musí být velmi kvalitně udělaný, aby to bylo slyšet. Je to podobné samozřejmě loutně. Pro představu je to podobné loutně. Nebo harfie. Goethe, jak jste zmínil, vynikající člověk, myslitel, inspirace, citát. To je krásný citát, který samozřejmě používám u přijímacích zkoušek, že vždycky koukám na ty rodiče, na ty maminky, protože Goethe řekl, po otci máš postavu a vážný způsob bytí, po matičce pak veselost a chuť si zabásniti. Když tohle Goethe řekl, tak je to 100%. Tak místo toho sluchu koukám na maminky. Co byste třeba doporučil rodičům, kdy oni mohou začít hrát a co jsou takové ty pověry, které třeba by se měly rozbourat, jestli to dítě skutečně má na to hrát hudební nástroj, chodit do školy, do základní umělecké školy nebo ne? No, je tady problém s názorem na kytaru, jo, na klasickou kytaru. O tom můžu mluvit, protože ji učím. To je velmi těžký nástroj. On má první fázi velmi těžkou. Každý nástroj samozřejmě je na začátku jinak těžký. Tím neříkám, že třeba housle jsou lehčí nebo klavír, ale jsou určitý fáze, kdy se to prolíná a ty nástroje vlastně se stávají těžkými a nebo ne. Jo, ale já si myslím, že důležitý je zpívat. Dneska se vůbec v rodinách nespívá. Dneska se zmačkne knoflík, tam máte televizi a máte hotovou kulturu. A když potom se začne chodit na hudební školu, na nějaký nástroj, tak oni naprosto nechápou, že musí každý den cvičit. Oni chodí na plavání, do šachu, na sport, tam nemusí cvičit. Ale najednou je to divný, že musím denně každý den to cvičit. To je problém, který je potřeba o něm mluvit. Jo, aby to nechápali jako břemeno nebo útok, ale aby to chápalo každodenní nutnou práci s tím nástrojem. Tak to jsou ty pověry, které jsem vyjádřil. Splnil se vám jeden z vašich snů a zahrál jste si v Kolmaru? Já jsem měl koncert samozřejmě v Kolmaru, nejen v Kolmaru, ale já jsem měl veliký sen si zahrát ve Švýcarsku. V Bazileji je krásný sál Dornach. To je místo antroposofické společnosti, kde je úžasný sál, který je sál Rudolfa Steinera. To je vynikající filozof a já jsem si tam vždycky chtěl zahrát, tak jsem tam měl koncerty dva. Chtěl jste vyslovit třeba nějaké, řeknu, poděkování nebo nějaké vyjádření vlastně Zušce Kralupské, tak můžete. Já jsem hrozně rád, že tato příležitost přišla. Já bych tímto chtěl moc poděkovat za opravdu příznivé prostředí. Je tam vynikající kolektiv a vynikající učitelé. A samozřejmě tím chci poděkovat taky panu řediteli. Pevně věřím, že vás dnešní beseda mohla inspirovat k hledání nových vztahů či cest ke klasické kytaře.
Děkujeme za pozornost a zase někdy naschledanou.